Ahoj, já jsem Aiva a dělám checking a ten pomáhá těm nejnadějnějším kapelám, českým producentům a projektům z alternativní scény dostat se do evropských rádií, na evropská pódia a k evropským posluchačům. A startujeme už 2. září ve středu v 19 hodin na rádiu Wave. Chystáme taky starter hitparádu neobjevených talentů, která by pro vás mohla být takovým ideálním odrazovým můstkem právě do pořadu checking. No ale ještě předtím můžete vyhrát spoustu peněz na nové album a nebo třeba účast na festivalu Pohoda. Začínáme 5. října.